Hnutí Chcípl pes ráno vyzvalo své příznivce, aby protestovali před bydlišti poslanců, kteří hlasovali pro novelu pandemického zákona. Jejich adresy zveřejnilo na sociální síti. Koaliční i opoziční poslanci to odsoudili s tím, že jejich rodiny nemají s politikou nic společného. Hnutí Chcípl pes pak adresy ze sociální sítě odstranilo. Policie ale dostala pokyn, aby domy hlídala. Jeden z poslanců si to s protestujícími šel před sněmovnu vyříkat osobně. Bušení do plastových lahví, hrnců a protesty z megafonu, tak vypadají demonstrace hnutí Chcípl pes u poslanecké sněmovny. Dnes hnutí podle mnohých překročilo etickou hranici. Pokud se nemůžete dostavit dnes 16.2.2022 od 10.00 na Malostranské náměstí a podpořit protesty, udělejte si malá protestní shromáždění u trvalých bydlišť 70 poslanců, kteří hlasovali pro novelu pandemického zákona. Oni nám budou do chodu domácností a svobod zasahovat neustále. Držte se, to hledáme. To byl naprosto jasný záměr, jak ohrozit a šikanovat naše rodiny. Ráno jsem samozřejmě rodině volal, jako nenechávám je to klidným. Samozřejmě třeba to odsoudit. Já si myslím, že to je za hranou, je to úplně podobně jak ty šibenice. S tímto jednáním nesouhlasíme. Domy poslanců dnes hlídala policie. Aktivitu politického hnutí Chcípl pes jsme registrovali. V případě, že dojde k protiprávnímu jednání, jsme připraveni okamžitě zakročit. To může taky skončit obviněním z trestných činů od výtržnictví až po nebezpečné vyhrožování. Samo hnutí Chcípl pes zhruba po dvou hodinách chybu uznalo a výzvu ze sociální sítě smazalo. Prý šlo o nedorozumění. Adresy rodin politiků už ale kolují na internetu a to vzít zpátky nelze. To opravdu dneska nebyl úmysl, bylo to v rychlosti. Jsme už taky unavení, nechceme zatahovat do toho rodiny. Rodiny nejsou naším cílem. Sám mám 4 děti a nelíbilo by se mi, kdyby mi tam někdo na ně bušil. Mají rodiny politiků s tím něco společného podle vás, nebo je to za hranou? Ano. Ano, co? Mají. Jan Zálužský, Televize Nova. Poté, co hnutí Chcípl pes vyzval lidi, aby šli demonstrovat před domy rodin politiků, se strhla lavina kritiky i z řad známých osobností a sportovců. A tady jsou jejich reakce. Pokud chci prosazovat své názory jako minorita tím, že budu zastrašovat rodinné příslušníky poslanců, tak si myslím, že takto demokracie nevypadá. Každý by si to v této zemi měl uvědomit. Co se týče pandemického zákona, to by se mělo řešit na politické bázi určitě. A nebo demonstrace před parlamentem a tak dále, to ano, ale přímo před ty domy. Protože svým způsobem je to vyhrožování, že by se těm dětem mohlo něco stát, a to je naprosto nepřípustné. To se netýká ani jenom těch politiků, ale i jejich rodin, dětí, sousedů. Politici si covid nevymysleli, nemohou za něj a to, že se snaží tu lépe, tu hůře najít recept, jak s ním bojovat, neznamená, že bychom měli zneužívat politiky a zejména jejich třeba i rodinné blízké. Politika je o demokracii, o tom, aby lidi jednali, řešili problémy kultivovaně, a ne abyste obtěžovali nebo šikanovali rodiny a lidi, kteří za to vůbec nemůžou. Díky osobní zkušenosti vím, co se může stát, když někdo na internetu sdílí vaši osobní adresu nebo nedej bože do něčeho zatáhne vaši rodinu. A proto s tím, co se stalo, nesouhlasím. A jestli se stane takový malér, jako se stalo v tom Kapitolu, tak chci vidět všechny ty lidi, co za touhletou iniciativou prapodivnou stojí. Jak budou dělat, že oni nic? Tak a dalším hostem ve vysílání je ministr vnitra Vít Rakušan. Dobrý večer. Jaká je vaše osobní reakce a zároveň reakce, co by ministra vnitra na zveřejnění soukromých adres poslanců? Tak jako ministr vnitra jsem zareagoval dobrý večer všem a samozřejmě jasně okamžitě jsem komunikoval s policejním prezidiem a požádal jsem, aby policie přijala veškerá dostupná opatření k tomu, aby ochránila zdraví a bezpečí rodinných příslušníků, rodičů, dětí, manželek, manželů, všech těch, kteří vyslovili v rámci parlamentu České republiky své demokratické právo hlasovat pro některou z předkládaných materií, která ve sněmovně je. Jako občan, jako politik, jako ministr vnitra jasný nesouhlas a vyzval jsem všechny své kolegyně a kolegy, abychom oslovili prostřednictvím sociálních sítí voliče v České republice, že tady vede červená linie. Nemůžeme ohrožovat děti, rodiny, kohokoliv z politiků. Oni tu odpovědnost nenesou. Já jako politik ano, moje rodina nikoli. Případem se chce zabývat také Úřad na ochranu osobních údajů. Podle vašeho názoru mohl být v něčem porušen zákon, případně v čem?
Je to otázka výkladu, samozřejmě zveřejňování osobních dat bez svolení, které mohou vést poškození nějakých osobních zájmů, může být interpretováno podle určitého výkladu zákona jako nějaký přečin, ale to skutečně nechám na úřadu, na jeho schod bezprostřední vliv nemám, ani ho nijak nechci ovlivňovat, ale musím říci, že i prezident Zeman, s kterým jsem se dneska setkal, velmi tvrdě odsoudil zveřejnění těchto adres, stejně jako symboly Šibenic. V tomto máme s panem prezidentem jednoznačnou schodu. Poslední otázka bude k trošku jinému tématu. Podle ukrajinské vlády se země ocitla pod zatím největším útokem hackerů a za ním stojí i uživatelé počítačů registrovaných v Česku. Víte o tom něco a podnikli jste, když tak už proti tomu nějaké kroky? Máme specializovaný úřad NÚKIB, který sleduje bezpečnost kyberprostoru i v České republice, detekuje takové věci. My nemůžeme bohužel uvádět nějaké konkrétní věci, nicméně NÚKIB má i specializované pracoviště, které je právě určeno na problémy, které přesahují hranice České republiky a samozřejmě všechny tyto mechanismy k ochránění našich sítí, ale i našich sousedů, partnerů jsou aktivovány. Pane ministře, děkujeme za rozhovor, přejeme klidný večer. Hezký večer vám, divákům.